Vážení přátelé a příznivci Solisu v Čechách, na Moravě i na Slovensku, dnes si ukážeme, jakým způsobem se postarat o bezproblémový provoz bubnové sekačky, na co si dát pozor, jak ji nastavit, co se řídit a v závěru si ukážeme vlastní způsob sečení. Jako vždy začínáme s běžnou kontrolou traktoru, což znamená, že vždy musíme otevřít kapotu, podívat se na množství chladící kapaliny, zkontrolujeme zběžně úniky, jestli nám se něco neklepe a tak dále. Další kontrola je zde, za olejovým filtrem je měrka na olej motoru, takže olej tam máme. Tak je to v pořádku. Další, vidíte, že už jsem zapsáhnul bubnovku, tak si ji pustíme na zem, možná až to nastartujeme. Tak, další kapalina ke kontrole je zde, je kontrolní i dolévací ryska na převodovo, hydraulicko, brzdovo, bla olej, čili UTTO dle API GL4. A tady mezi těma dvěma ryskama má být, nevím, teda si to viděli, tady jedna ryska, druhá ryska, takže sem v podstatě má být olej. Olej konkrétně na hydrostatu je až abnormálně čistý, průhledný po celou dobu jeho životnosti, čili 250 motohodin. Tak, poslední náplň, na to si teď nebudeme ukazovat, se potom kontroluje zde. U starších modelů je tady 16, tuším, šroub, kde když vyšroubujete, tak na spodní straně závitu má být vidět hladinka oleje. U novějších typů je už potom tadyhle plastová rukou ošroubovatelná měrka. Takže takhle jsme vlastně udělali zběžnou kontrolu. Chladič máme jakž tak čistý, kapalinu máme a budeme se věnovat bubnové sekačce. Bubnová sekačka, v tomto případě Virax 125 záběr, je z našeho pohledu asi nejrozumnější volba z hlediska ceny a výkonu a užitečné hodnoty. Proč? Protože ta sekačka nestojí Mailand, je poměrně jednoduchá na obsluhu a je velmi dobře zkonstruovaná z hlediska logické posloupnosti. To znamená, že z kardanu traktoru přes vývodový hřídel je hnána vlastně přes osu na řemenici. Zde jsou potom pod tím krytem, to si ukážeme, tady jsou klínové řemeny, kde se kontroluje napnutí klínových řemenů. Ty klínové řemeny vám částečně fungují jako prokluzová a rozběhová spojka. Zde je potom úhlová převodovka s olejovou náplní a pod tímto krytem je potom rozvod řetězem s napínacím kladkou, to si taky ukážem. To znamená, že vlastně pokud máte rozvod zde řetězem a ne klínovými řemeny, tak se vám nikdy nerozhodí takzvaně časování, což znamená, že vždycky jeden nůž musí být zde a druhý zhruba někde zde, tak aby se nepotkávali. Jo? Tak, jdeme se teda podívat, v jakém stavu je bubnovka z loňského roku, kdy asi jako všichni, jakmile skončíme sečení, tak pro množství práce s tím fláknem do křoví a znova to vytáhneme až na jaře. Tak se jdeme podívat, jak to vypadá. Jako první odkontrolujeme napnutí klínových řemenů, kde předpokládám, že je 13. Ano. Takže si odšroubujeme kryt. Už nebo ještě ne. Teď zapomněj. Nějaký šroub, pokud by to mohlo být. Tak. Velké kolo řemen, napínací kladka. Vidíme, že i po roce tady nemusíme vůbec nic změnit. Jinak napínací kladka
se napíná vlastně, počkejte, co mám dát pryč ten kardan. Jak vidíte vlastně, tak se napíná zde, jo, čili posunem, tady se musí uvolnit ty šrouby a tímhletím se to šponuje. My to šponovat teď nepotřebujeme, jak vidíte, všechno jde volně, čili i přes takovýhle obrovský převod to vlastně roztočím 2 prstama, takže to můžeme zase zavřít a pokračujeme dál. Tak a poslední je zde. Uhlová převodovka, takže se podíváme. Doufám, že něco vidíte. V tomto případě je zde plastová zátka a no, nevím, jestli vidíte, já zkusím tam nějak to odhadnout, asi moc tam nevidíte, takže vypadá, že tam oleje moc není. Podíváme se, až dáme, nesmíme zapomenout, podíváme se na to, až to dáme do vodorovné polohy, protože v této poloze si samozřejmě hladina oleje neměří. Tak a jdem se podívat na řetěz. Tady to bude asi složitější trošku, uvidíme. Doufám, že to bude také 13. Celá pálí mrcha. Au. Tak. Nejlepší způsob, jak to ztratit. Položit si to na stroj. Tak. Vidíme, že řetěz je trošku volnější, takže ho asi přišponujeme. Dívám se ještě z druhé strany. Jo, trošku by to chtělo. Trošku by to asi chtělo, malinko. Tak a tady se to šponuje tím způsobem. Tady je napínací kladka, respektive ozubené kolo, čili tohle musíme povolit. Jo. Tak, takže povolíme si šponovací kolo, šponovací šroub, což by měla být podle mého odhadu 19, ano. Tak. Takže si to trošku přišponujeme. Ještě trošičku. Tak, myslím si, že by to mohlo být dobré. Tak, aby nám se tady nemlátil ten řetěz o to, přitáhneme zajišťovací matku a nesmíme zapomenout přitáhnout zajišťovací šroub té vlastní kladky nebo ozubeného napínacího kola. Aha, takže zpět, přátelé. Opět jako vždy. Jak mi to vytrestalo, což znamená, že jsme to přehnali, protože při napínání kladky, respektive při utahování tohoto šroubu dochází k napínání řetězu. To je taky ještě moc. Takže teďka. To je zase málo. No.
Jo. Asi by to mohlo zůstat takhle. Takže máme došponován řetěz. Ty řetězy jsou mazané vlastně zevnitř v těch článkách, čili vidíte, že to nějakou dobu vydrží. Pečlivky a ty, kdo se rádi starají o stroje, tak tomu nejlépe můžou stříknout nějakou nelepivou vazelínou, tukem ve spreji, ale nelepivým, aby se vám na tom nelepil prach. Tak, nasadíme zpátky kryty. V rámci úspor nedali šrouby, natož pak, aby je přivařili. Kryt na řetězu je dobré mít, protože se vám tam, když máte vysokou trávu, může namotávat vysoká tráva a další bordel a není to příjemné čistit. Samozřejmě podle všech bezpečnostních předpisů byste měli mít kryt i zde nahoře s plachtou, ale jak už jste možná ode mě zvyklí, já jsem rád na práci vidím a tudíž většinou jezdím bez krytů. Samozřejmě vy to nedělejte. V této poloze je sekačka přepravní nebo skladovací poloze, protože můžete pěkně zacouvat tam, kam chcete na místo, nejlépe pod kůlnu, aby na to nepršelo, dát to na paletu, nedávat to na zem, aby to nerezlo od spodu, protože ty talíře potom, když vám zřeznou, tak se docela pracně mění, je to zbytečné. Změna přepravní a pracovní pozice je zde touhletou pákou a tímhletím čepem. Jo, když vytáhneme čep, já to zkusím teďka, je to sice proti kopci, jak se říká, ale ono to půjde. Když vlastně takhle odjistíte, tak takhle krásně, no to jsem si dal, sklopíte sekačku a zde potom tady vidíte tyhle ty dvě díry, patří sem na ten čep, přičemž tato pružina je zároveň nárazová pojistka. Takhle se ustanovuje sekačka do pracovní polohy, kdy to přijde samozřejmě. Zasuneme čep, zajistíme závlačkou a tohle to nám dělá nárazovou pojistku. Chceme se podívat, v jakém stavu máte nože. Všichni jste s touto sekačkou obdrželi zajisté takovýhle bazmek. Ten bazmek slouží k jedné věci, k výměně nožů. Ale nože jsou uchyceny vlastně letmo nebo plavmo na čepu. A ten čep tady nemá spojení s horním diskem. To znamená, tahle ta páka slouží k tomu, že vy zasunete sem tenhle čep, zasunete to sem za to, zapáčíte nahoru přiměřeně, jako v té pohádce, takhle jednoduše vyndáte nůž. Vidíte, že nože se točí proti sobě tímhletím směrem a na druhé straně taky. Takže výhoda, vidíte, že loňská sezóna nějaké opotřebení měla. Přehodíme nože levé za pravé a jsou v podstatě jako nové. Takže vyndáme si nože z jedné strany. Tak, vyndáme si nože z druhé strany a zaměníme je vzájemně.
Tak, máme to nesmíme poplést. Takže levý, na pravý a opět sem a máme hotovo. Tak, čili nože máme vyměněný, řetěz zde zkontrolován, tady se ještě podíváme na volejovou náplň, klínové řemeny jsou našponované dobře, promažeme otoč, promažeme otočné čepy a měli bychom jakž takž hotovo. Protože tam není vidět, tak si pomůžeme klasickým sedláckým způsobem. No. Máme na dně trošku voleje, takže jdeme dolít volej. Tady vytáhneme čep, posuneme sekačku do pracovní pozice. Tak, abychom mohli zapojit nasadíme kardan. Rozběhneme, pak teprve namažeme. Máme připravenou sekačku na sekání, dáme si ji zpátky do přepravní polohy, pojedeme na louku a ukážeme si, jak sekačku nastavit na sečení, tak aby nám to nejlépe vyhovovalo. Když mám maznici v ruce, tak si můžeme ukázat pár mazacích míst. Samozřejmě čelní nakladač má maznice skoro v každém cepu, to znamená tady, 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 tady,
maznice jsou přístupné pod vednutí nakladače, to znamená zde. A pokud jste to moc nezkoumali, tak poměrně dobře skovaná maznička je zde. Pardon. Tady ne, si vidíte. To znamená zde. Máme namazán čelní nakladač a ukážeme si ještě důležité body, když jsme v tom namazání traktoru. Podle typu stroje, podle modelu se mazničky samozřejmě můžou lišit. Jo? V tomto případě je maznička zde na spodku kulového čepu, od kulového kloubu a ještě namažem druhou stranu. Protože na druhé straně je maznička ještě na rameni. To znamená zde. A zde. Nejdůležitějšího mazacího bodu na traktoru, aspoň z mého ohledu, a to sice mazničky na hlavním čepu nápravy, což je čep, na kterém se vám náprava kýve zprava doleva. Nejdůležitější mazničku na celém stroji z mého pohledu, to znamená, to je vlastně ten čep, na kterém se ta náprava takhle příčně kýve. A ta maznička je zde, je to zase podle různých modelů. Někdy je takhle zepředu, někdy je zezadu, někdy je taková zhruba 10 cm trubička směřující na pravou nebo levou stranu. Maže se to dost blbě, je tam takový špatný přístup, ale tohle to je za mě nejdůležitější maznice na celém traktoru. Výhoda těch, co mají čelní nakladač, je ta, že když si přizvednete přední nápravu, tak se vám to krásně promaže, protože se vám to odlehčí, čili tam, kde působí celou dobu provozu tíha, tak se to nadlehčí a ta náprava se takhle krásně promaže v tom čepu. Takže máme promazáno, máme zkontrolováno, odpojíme lopatu, ať něco vidíme přes nakladač a zkusíme si něco posekat. Nesmíme zapomenout, pokaždé, když balíme stroj, musíme sundat kardan, protože když se podíváte teď, jak je osa, tak vlastně ta osa se takhle otočí a my bychom si zničili, zlikvidovali kardan. Takže protože tohle nechceme, tak si ho zase vypojíme. Tohle je na tomto nejvíc otravné, abych se přiznal, jo? Jinak je to celkem v pohodě všechno, ale tohle to člověka docela, pokud teda
Když to máme rozpojenou, ukážem si, protože minule to nebylo asi dost dobře vidět. Tak každý kardan v dnešní době se zapíná, zajišťuje tak, že zde je pojistka. Nevím, jestli to uvidíte takhle, v tomhletom asi ne, protože to sluníčko je nepříjemné. Nicméně tato pojistka zapadá sem do toho vyfrézování. Takže vy si nasadíte kardan na začátek drážek, smáčknete pojistku, dorazíte a směrem zpátky potáhnete, zacvakne, je to zajištěno. Když to máme dole, tak si to rovnou asi namažeme, protože tady v těch křížích jsou jehličková ložiska, tak si to ještě namažeme. No, tak nevím, jestli mi to bere. Teď. Dáme sekačku do přepravní pozice, abychom mohli popojet na louku. Takže musíme startovat. A zajistilo se to samo. Máme zkontrolováno, máme namazáno, máme dolité oleje, máme vyměněné nože, promazán traktor, včetně hlavního čepu, sundáme si lopatu a popojedeme na louku. Pro ty, kteří náhodou nevědí, je to euroupínání, rychloupínání, takže tohle rychloupínání a lopatu sundáme v zápětí. Máme nahrubo naštelováno a jako vždycky popojedeme pár metrů, podíváme se, co nám to dělá a poupravíme nastavení tak, jak nám to bude vyhovovat. Vidíte, že tráva je vysoká, přerostlo to, jelikož a protože my hobby zemědělci sekáme, když máme čas a ne když bychom měli sekat, protože nás živí něco jiného než tohleto, ale
Zkusíme to, uvidíme. Základní nastavení je vždycky pořád stejné, a to sice bubny by měly jet samozřejmě stejně vysoko, to znamená takhle vodorovně, ne takhle nebo takhle, což se nastavuje na ramenou. Já to mám vlastně tady přes hydraulický třetí bod, takže mně se ta výška polohovací nastavuje velmi snadno. Ostatní musíte kroutit šroubem. Výška sečení se nastavuje pozicí bubnu v těchto úhlech, v této poloze. Jo, tohle je docela dost nízko. Profi zemědělci sekají 6 až 8 cm, aby to rychle obrůstalo. My sekáme tak, jak se nám líbí nebo nelíbí. Samozřejmě když jsme u sečení, tak jsou nejméně 2 typy, jak se seče. A to sice buď to si objedete takhle kolem dokola, první štráv, a pak se otočíte a jezdíte kolem dokola. U takovýchhle malých, anebo naopak velmi velkých luk, tak se občas seče od prostředka. Mimochodem, pokud sečete od prostředka, tady u mě to samozřejmě nehrozí, ale na velké louce, pokud sečete od prostředka, tak relativně snadno dostanete zvěř tam, kam chcete, protože v prostředku je hluk, v prostředku ubývá trávy a ona se pořád posunuje na kraj, a pokud máte třeba jenom jeden štráv obětej kolem dokola, tak přes ten štráv celkem snadno utečou na druhý pole nebo do lesa. Takže i na to je potřeba myslet. Co se týká zapínání kardanu u hydrostatu konkrétně, protože hydrostat má elektrohydraulickou spojku, takže se zapíná vždy za volnoběhu podržením tlačítka. Počkáme, až se nám roztočí stroj, jakýkoliv stroj, ale zejména bubnovka, protože bubnovka má poměrně velkou setrvačnou hmotu. Potom přidáme plyn na, jestli vidíte, ve žlutém políčku, čili 540, a na tyhle otáčky potom sečeme. Protože
bubnovkou se čusat zase po 3 letech a poprvé. Samozřejmě tady vidíte, zůstaly mi nějaké kohouty, čili špatně jsem odhadl vzdálenost kol od posečeného řádku, ale to je dobrost, z toho se nestřílí. Celé to trvalo 10 minut, čili samozřejmě tohle to není louka nebo loučka, která by byla určená pro takovýto stroj. Takovýto stroj seká 1000 metrů čtverečních. No, ale proč ho nevyužít i na takhle malou loučku, když ho člověk má. Tady jak se chytne svízel, tak ten svízel přitáhne, přidrží i to, co by se tam normálně nikdy neudrželo. Takže i to je jeden z důvodů, proč tam nemám plachtu, protože když tam bude plachta tadyhle, tak tam neuvidíte. A pokud nebudete důsledně kontrolovat pod plachtou, jestli nemáte namotáno tady nebo tady trávu, i když možná plachta zapříčiní, že se to bude mít namotávat, ale prostě, jak jsem říkal, já rád vidím na to, co dělám. Takže tohle je asi všechno, co jsem vám dnes chtěl říct, jak prakticky využít traktory Solis k tomu, aby nám usnadnili práci. Protože o tom to hlavně je. Samozřejmě je to pro nás hračka, krásná hračka, ale je to hlavně usnadnění práce. No, takže já se s vámi tímto rozloučím, děkuji za pozornost a sledování. Pokud se vám to jenom trošku líbilo, odnesli jste si z toho něco, dejte prosím like, tak aby to YouTube nabídl i ostatním. Děláme to proto, abychom se všichni navzájem poučili a vzali si něco do života, aby se nám dělalo lépe, snáze, rychleji, efektivněji. Takže pokud dáte like, nám to pomůže v tom, že nás uvidí a víc lidí si může odnést 1, 2, 3 věty, 2, 3 poznatky ke strojím Solis. Takže děkuju, mějte se krásně a někdy příště. Nashledanou.